Dobrý den, přátelé! Jako každý čtvrtek, pokud nezasáhne nějaká vyšší moc, a to se dnes nestalo, každou chvíli vyplujeme. Ale než se tak stane, tak se budeme věnovat jménu Ludmila, jejíž nositelky slaví dnes jmeniny. A spolu s nimi dnes slaví svátek Lidmila, Kornel, Kornelie a navíc i Lola všem nepochybně přejeme vše nejlepší. Ale protože Ludmila je jméno nejfrekventovanější, tak se především budeme věnovat jemu. Ženské křestní jméno Ludmila je prastarého slovanského původu a překládá se jako Lidu Milá. Toto jméno má silně pozitivní význam, jméno a především jeho nositelka by měly být milé všem, tedy všemu lidu. A nosila jej již svatá Ludmila, která byla babičkou svatého Václava. Je nutno připomenout, že se navíc vyskytuje také v oné již zmíněné archaické variantě Lidmila. Tak, a ještě jednu důležitou věc vám chci říci. Nebudete tomu možná věřit, ale dnes je Mezinárodní den ochrany ozónové vrstvy. To je pro začátek všechno a pojďme se povozit na mediálních vlnách. Na blogu Neila Clarka, novináře a spisovatele, se objevil článek, který v překladu uvedl zvědavec. V Británii posedlé tresty za zločiny z nenávisti se nenávist vůči odmítačům očkování setkává se souhlasem establishmentu. Ve Vogue Probuzené Británii často slyšíme o hrozných zločinech z nenávisti a o tom, jak jsou nepřijatelné. Ale právě teď jsme uprostřed mimořádně odporné kampaně proti těm, kteří se nechtějí dát očkovat proti covidu. A tato kampaň je považována za přijatelnou. Na dvou minutách nenávisti nebylo tak hrozné, že si jich člověk musel účastnit, ale že bylo nemožné nezapojit se. Po třiceti vteřinách se už nikdo nemusel přetvařovat. Odporná extáze strachu a pomstychtivosti, touha zabíjet, mučit, rozsekat obličej kovářským kladivem, projela všemi jako elektrický prout a změnila každého i proti jeho vůli většícího šílence. Byla to však zuřivost abstraktní a přímo nesměrovaná, takže se dala přenést z jednoho předmětu na druhý jako plamen z plamenometu. Sobečtí idioti, odmítači, antivaxerští bázni deží zemi jako výkupné, jsou hrozbou pro své vlastní i naše zdraví, chovají se jako řidiči pod vlivem alkoholu. To je jen několik urážek, které se snesly na Brity, kteří se navzdory největší propagační kampani v našich dějinách rozhodli, že se nedají očkovat nějakou z nových vakcín proti covidu. Svoboda volby? Tělesná autonomie? Zdá se, že tato zpráva vyletěla oknem, stejně jako všechny ostatní základní práva, o která jsme v Británii za posledních 15 měsíců přišli. Píše se rok 2021, ale ve skutečnosti žijeme v Orvelově 1984 s každodenními dvěma minutami nenávisti. Celá řada protivných publicistů, rozhlasových šokujících provokatérů a některých celebrit se snaží být co nejhrubší k těm, kteří si nechtějí dát píchnout vakcínu a vyzývají k použití extrémních opatření, která by se hodila spíše do nějakého totalitního státu v Evropě v polovině 30. let minulého století, než do země, která se stále považuje za demokratickou, samozřejmě v uvozovkách demokratickou. Extrémní opatření, jako třeba v Pretorii kolem roku 1965. Apartheid, který jsme všichni odsuzovali, když vládl v Jihoafrické republice, se nám v roce 2021 vrátil v oblasti veřejného zdraví a je opět v módě. Covidové očkovací pasy nahradili tehdejší jihoafrické pasové zákony. Mně se ten nápad covidových očkovacích pasů líbí, rozhodně bych je vyžadoval všude, pro odbavení na letišti, v restauracích, v klubech, na fotbalových zápasech, v posilovnách, v obchodech a tak dále. Je na čase, aby se protivaxerští magorové, kteří covid popírají, nechali slyšet, že blafují a sami přestali chodit kamkoliv, kam chodí odpovědní občané. Napsal na Twitteru mediální žvanil Pierce Morgan. Bylo to 14. února. Nick Cohen napsal pro Observer článek s názvem Je jen otázkou času, kdy se obrátíme proti neočkovaným. Rozumní lidé se budou ptát, proč by měli nadále přijímat omezení svých svobod kvůli nevědomým bludům, napsal. Sloupkař Richard Littlejohn zašel ještě dál a vyzval neočkované, aby se veřejně prohlásili za nečisté. Pokud se některým lidem nelíbí myšlenka, že by se měli nechat očkovat, je to těžké. Já bych je nenutil ale možná by odmítající měli nosit na krku zvonek a na hrudi a na zádech ceduly, která by upozorňovala, že jsou nečistí, napsal v deníku Daily Mail v článku nazvaném Žádné očkování, žádná práce, to je bez debat. A podobně se zachoval i Sean O'Grady, spolupracovník údajně liberálního listu Independent, a jeho článek zveřejněný počátkem tohoto týdne nesl název Co uděláme s antivaxery? Žádná práce. Žádný vstup nikam. Žádný přístup ke zdravotní péči. Nastal čas, kdy se blíží těžká rozhodnutí, napsal O'Grady. Pokud nechceme, aby tato covidová krize trvala věčně, potřebujeme nějaké nové, jednoduché návody. Žádné očkování, žádný přístup ke zdravotní péči, žádné očkování, žádné státní vzdělání pro vaše děti, žádné očkování, žádný přístup do hospod, restaurací, divadel, kin a na stadiony, žádné očkování, žádný vstup do Spojeného království. A mohl bych pokračovat. Myslím, že jsme pochopili, kam míříš, šone. Nezavedl by spovinné očkování, ale neočkovaní by nemohli nikam chodit ani nic dělat, a kdyby onemocněli, no museli by prostě zemřít, protože by neměli mít přístup ke zdravotní péči. A to vše ve jménu obecného dobra. Ve stejný den, kdy byl uveřejněn článek O'Gradyho, přispěchal se svým příspěvkem i Zara Hvínová. Nemůžeme dovolit, aby nás idioti, kteří odmítají, nechtějí vakcíny proti covidu, drželi jako rukojmí. Zněl název jejího výlevu zveřejněného v Daily Mail. Jste hloupí, jste blbí jako troky. Takto se obrátila na ty, kteří se nechtějí dát očkovat vakcínou proti koronaviru. Koho zajímá, co si tahle jedovatá paní Vínová myslí? Slyším, jak se ptáte. Ale ve skutečnosti na tom záleží, protože jejím manželem není nikdo jiný než Michael Gou, ministr britské vlády, který v současné době, tedy v květnu 2021, vede revizi očkovacích pasů. Pokud si Gouová manželka myslí, že odmítači očkování jsou blbí jako troky, pak nám to sotva dává jistotu, že se její manžel nerozhodne je nelítostně diskriminovat. Útoky na odmítače se objevují nejen v tisku, ale i v rozhlase. Jan Dale tento týden ve svém rozhlasovém pořadu na stanici LBC nadával neočkovaným. Skutečnost, že lidé stále odmítají očkování z jakéhokoliv důvodu, je mi úplně jedno z jakého důvodu, nevystavují riziku jen sebe, vystavují riziku i ostatní lidi, řekl. Pokud je vám 50, 60, 70, 80 let a ještě jste nevyužili možnosti nechat se očkovat, obávám se, že byste si měli nechat vyšetřit hlavu. Jste sobecký jedinec. Opakujte po mně. Jsem sobecký člověk. Jsem sobec. Zjevnější už to opravdu být nemůže. Dále alespoň nenavrhoval, aby se odmítačům dával do kávy jet. Jak to udělala jeho kolegyně z LBC Šelach Fogartyová. Já bych se s těmi lidmi, odmítači očkování, doslova ráda poprala, řekla jednomu z volajících. Jak se s nimi můžete, proboha, setkávat v práci, aniž byste jim neměli chuť nasypat do kafejet? Šelach Fogartyová šikanuje lidi, kteří se bojí. Naznačuje, že by jim otrávila kávu. A řekla jim, že jim prdlo v bedně, jen proto, že uplatňují své právo volby. Žádná tolerance, žádný soucit. Z nimi to trochu fašisticky. A co u nás? Stačí si vzpomenout na jistého pirátského marketéra jménem Jakub Horák, který by chtěl odebírat neočkovaným seniorům důchody a pojďme domů. Praha zavírá vyhlídky na zlepšení vztahů s Ruskem. Česká republika učinila nový krok ve vztazích s Ruskem, když na základě ukrajinského zatykače zadržela ruského občana Alexandra Frančetyho. Možnosti Ruska, jak mu pomoci, jsou omezené. Ruský občan Alexander Franchetti byl v neděli 12. září na základě zatykače vydaného Ukrajinou zadržen na pražském letišti. Na základě mezinárodního zatykače vydaného Ukrajinou byl na letišti zadržen občan Ruské federace, potvrdil mluvčí policie Ondřej Moravčík. Česká policie však odmítla poskytnout další informace o zadrženém muži. Informaci potvrdil i mluvčí ruského velvyslanectví v Praze Nikolaj Briakin. Velvyslanectví již vyslalo konzulárního úředníka, který zadeženému poskytne veškerou potřebnou pomoc. Velvyslanectví je rovněž v kontaktu s rodinou Frančetiových, uvedl Briakin. V roce 2019 zveřejnil i rozhlas CZ. Podrobný popis Frančetyho činnosti během Krymského jara, který vychází z jeho vlastního vyprávění na internetu. Cílem naší skupiny bylo zabránit různým skupinám v pronikání na území Sevastopolu. Rozdělili jsme si oblast na oblasti, kde se stále pohybovaly hlídky, a to jak pohyblivé, tak stacionární. Monitorovali jsme okolí, pohyb vozidel, neobvyklá vozidla. Hledali úkryty. Řekl Frančety a zdůraznil, že všechny údaje byly předány ruskému námořnímu velení. Český list uvedl, že Rus má v České republice povolení k pobytu od roku 2000 a upozornil, že Frančety ho sledují bezpečnostní služby a jeho případem se zabývá ministerstvo vnitra. Pokud se ukáže, že cizinec s platným povolením k pobytu ohrožuje bezpečnost České republiky, budou využity všechny zákonné prostředky k zajištění bezpečnosti českých občanů. Mezi tyto prostředky patří například možnost odebrat takové osobě povolení k pobytu, uvedl zástupce ministerstva. O dva roky později byl ruský občan zatčen na základě ukrajinského zatykače. Jak propravdu RU uvedl vedoucí vědecký pracovník Centra evropských studií Ústavu světové ekonomiky a mezinárodních vztahů Ruské akademie věd Vladimír Olenčenko, Frančety není na českém území novou tváří, to jest žil zde a užíval všech výhod. A skutečnost, že se s ním nyní takto zachází, ukazuje, že české úřady jednají ne podle svého scénáře. A ne podle svého plánu. Podle experta takové kroky uzavírají pražské vyhlídky na zlepšení rusko-českých vztahů, ačkoliv se Česká republika v poslední době vyslovila pro jejich normalizaci. A to vyvolává nedůvěru v české úřady, protože je těžké předvídat jejich kroky, řekl Vladimír Olenčenko. Expert je přesvědčen, že ruská strana vyvodí závěry. Mluvíme o ruském občanovi. Z ruské strany bude samozřejmě učiněno vše proto, aby nebyla porušena jeho práva, řekl expert pro pravdu R.U. Dmitry Rabin, profesor katedry mezinárodního práva Moskevského státního institutu mezinárodních vztahů, v komentáři pro pravdu R.U. poznamenal, že z právního hlediska Ruská federace v tomto případě nemá mnoho možností a prostředků, jak bojovat za svého občana. Jsou omezeny na diplomatické prostředky a případně na pomoc při najímání právníků. Každý občan je zodpovědný za svůj osud a musí se postarat o svou ochranu, ale stát by rozhodně neměl své občany v těžké situaci opouštět. Nicméně jeho možnosti jsou poměrně omezené. V historii se vyskytly případy, kdy stát, který vzal svého občana pod diplomatickou ochranu, vyzval jiný stát, aby uvedl své chování do souladu s mezinárodním právem všemi dostupnými mírovými prostředky řešení sporů, řekl Dmitrij Ljabin. Zdůraznil, že je možné pomoci před vydáním na Ukrajinu, protože jde o vydání osoby podezřelé ze spáchání trestného činu v cizí zemi. A toto řízení se obvykle provádí prostřednictvím místního soudu a také trvá delší dobu. I v této fázi je samozřejmě žádoucí, aby ruská diplomatická mise a konzulát poskytli veškerou možnou právní podporu s cílem prokázat, že neexistují důvody pro obvinění a vydání. Český soud již zváží všechny předložené argumenty a důvody a rozhodne o předání či nepředání uvedl pro pravdu Dmitry Liabin. Krym uvedl, že ruští obyvatelé mohou být unášeni do zahraničí za příspěvky na sociálních sítích na podporu ruského Krymu. Takto komentoval zadržení ruského občana v Praze vedoucí skupiny pro mezinárodně právní otázky při stálem zastoupení Krymu Aleksandr Molochov. Tento článek vyšel 13. září na Pravda RU. Překlad zajistil zvědavec. Piráti z EU chtějí zdražit benzín na 44 korun za litr a ODS tomu nechce bránit. To říká Jan Marcasík na webu Defense, tak se na to podívejme. Naprosto ignorovaným tématem voleb jsou nové zelené ekodaně. Jejíž výslovným cílem je, aby si společnost už ekonomicky nemohla dovolit žít neekologicky, tedy daně navrhují ruku v ruce s EU se zelenými stranami a už známe jejich konkrétní vzorečky a výši. Benzín má zdražit o 26 Piráti tyto ekodaně výslovně chtějí zavést i proti vůli České republiky, a ODS výslovně odmítá tomu bránit. Evropská komise má na svých oficiálních EU stránkách plán ekologických daní. Pokud skočíte na nadpisek, jaké minimální sazby navrhujete v aktualizované směrnici o zdanění energie, dočtete se. Že nová ekologická daň má být počítána za každý gigajoul výhřevnosti paliv. Čím lepší, výhřevnější palivo, tím vyšší daň. Konkrétně pro benzín má sazba ekodaně činit 10,75 euro za gigajoul. Benzín Natural 95 má přitom výhřevnost 44,4 měrných jednotek na kilo. Pro přepočet na litry musíme znát hustotu benzínu Natural 95, která činí 755 kg na kubík. Energetická hustota benzínu je tedy 33, MJ za litr. Nová ekologická daň EU by tedy k ceně benzínu přidala přesně 0,3579 eur za litr, to je při aktuálním kurzu ekodaň 9 korun 7 haléřů. Benzín se dnes prodává za 34,90 za litr. S plánovanou ekodaní by tedy benzín stál 44 korun za litr. To je umělé zdražení o 620%. Tím to samozřejmě nekončí. Zvýšené daně na PHM by se promítly do ceny veškeré dopravy včetně MHD, do ceny veškerého zboží v obchodech, včetně jídla a základních životních potřeb. A ještě další a úplně jiné ekodaně mají být zavedeny na topivo, výrobky, importované zboží a tak dále. Ekodaně mají uměle zdražit život natolik, aby lidé žili skromně v zimě a bez nakupování, to jest podle představ zelených radikálů ekologicky. To je účel a smysl celého Green New Deal. Důkazy? Piráti podporují a prosazují ekodaně včetně zdražení benzínu o 26%. Piráti návrh ekodaní na benzín z Green New Dealu výslovně podporují a vší silou prosazují, na svých volebních stránkách varují, že daňový systém trpí nízkým zdaněním aktivit s negativním dopadem na společnost. Tím jsou myšleny právě ekodaně, jak vysvětlil místopředseda stan Vieslav Michalík v rozhovoru pro ECHO. Pokud bych měl jmenovat daně, které mi připadají jako přínosné, tak jsou to ekologické daně. Daně, které postihují něco, co je škodlivé. To nechceme. Stejně tak koaliční smlouva Pirstan slibuje v kapitole Klima a životní prostředí na straně 8: Prověříme možnost zavedení uhlíkové a ekologické daně. A v tiskové zprávě Pirátů ohledně 48. zasedání výboru pro evropské záležitosti se Piráti dokonce chlubí, že torpédovali pokus Jana Zahradníka bránit se proti ekodaním žlutou kartou za porušení principu subsidiarity výslovně potvrzují, že podpora Green New Deal je stranickou politikou pirátů a dokonce prohlašují odmítání ekodaní za diletantství. Výbor nakonec i díky tlaku pirátů nepřijal k návrhu Evropského právního rámce pro klima vyloženě zamítavé stanovisko, navržené poslancem ODS Janem Zahradníkem. Piráčtí poslanci František Kopřiva a Lukáš Černohorský se na výboru jasně postavili za zelenou dohodu pro Evropu, která představuje ambiciózní a však nezbytný plán transformace Evropské unie na udržitelnou, oběhovou a klimaticky neutrální ekonomiku. V důsledku oteplování se zvedají hladiny oceánů. V tomto kontextu mi přijde odmítání klimaticky vyvážené politiky jako diletanství. Pirstan ohledně ekodaní našlapuje po špičkách, nechce si z nepřáteli dvoliče a drze se prohlašuje za stranu, která chce nízké daně, ačkoliv by její ekodaně naopak všechny oževračily. Proto se snaží zavést ekodaně oklikou Prosadit je v Evropské unii i proti vůli České republiky, a pak nás postavit před hotovou věc. Klíčové a vysloveně ďábelské je proto oficiální přiznání europoslance za piráty Mikuláše Peksy. Ten ve svém oslavném článku na nové daně Green New Deal ke konci podotýká, že protože by se některé státy Evropské unie mohly drze bránit zavedení nových daní, Piráti chtějí sebrat členským státům právo VETA ohledně nových eurodaní. Obecně si myslím, že evropské návrhy na nové daně jdou dobrým směrem a mají potenciál pomoci s řešením problémů, kterým jako společnost čelíme. Problémem je ale jednomyslnost při jejím schválení. Z kolegy z frakce Zelení Evropská svobodná aliance proto prosazují nahrazení jednomyslnosti kvalifikovanou většinou. Suma sumárum, Piráti výslovně požadují zavedení ekologických daní. Piráti výslovně podporují Green New Deal. Green New Deal výslovně požaduje ekologické daně. Konkrétně včetně nové ekodaně plus 9 korun za liter benzínu. A piráti zároveň zrazují Českou republiku a její občany, když nám výslovně chtějí sebrat právo vetovat nové eurodaně, včetně ekodaní, a vnucovat nám tak obrovské ekodaně o nás bez nás oklikou přes Brusel. V této situaci je neuvěřitelně tragický postoj ODS jejíž předseda Petr Fiala vidí Green New Deal ekodaně jako příležitost pro české firmy a kategoricky odmítá proti ekodaním cokoliv udělat. U jeho oznámení na Facebooku je řada trefných parafrází jeho výroku, odhalujících jeho skorumpovanou podstatu, například komunismus je realita, nemá už smysl spekulovat nad tím, jak by to mohlo být jinak. Teď musíme využít příležitost, jak investicemi do elektrifikace a kolektivizace hospodářství modernizovat českou ekonomiku a zvýšit kvalitu života všech soudruhů. Místo předseda ODS Kopeček, který proti ekodaním bojoval, je jen pouhý místopředseda. Stranickou politiku spolu určují Petr Fiala a Top 09. Snaží se proto hrát Merkelovskou politiku Týna neboli, i když se vám naše politika nelíbí, stejně nemůžete volit nikoho jiného. Piráti, Stan a Top 09 všichni nadbíhají městským progresivním voličům, kteří touží zavést ekodaně, zakázat normální auta a jasánkovsky zavést Green New Deal v plné brutalitě. Tyto strany aktivně prosazují zelený socialismus a ekodaně. Pravicoví voliči, kteří toto kategoricky odmítají, dříve volili ODS. Jenže ta se nechala unést fantazí, že se může posunout doleva k městským voličům, pasívně podporovat zelený socialismus a přitom ji nadále budou volit i zhrzení pravicoví voliči, protože Týna. To byl omyl a strategická chyba. Hlasovat pro stranu prosazující ekodaně je totiž čirý masochismus a ztracený hlas. Je to tak jednoduché. V těchto volbách máte poslední možnost uchovat si životní úroveň a svobodu. No a teď tu mám něco, co jen potvrzuje, že klasická fašizace společnosti pokračuje tentokrát v oblasti silničního provozu. Jde o to dále znepříjemňovat lidem používání automobilů a k tomu jsou využiti cyklisti jako taková pumpičkou ozbrojená pěst milovníků nových pořádků. Zcela jistě se jedná o snahu vytvořit na silnicích ještě větší řevnivost, ještě větší vzájemnou nenávist, stres a agresivitu. Jde nepochybně o další kamínek do mozaiky systematického ničení společnosti na všech frontách. Je to takový dárek k začátku týdne mobility, spíše demobility, zkrátka debility. Včera jsem se dočetl, že byla sněmovnou odsouhlasena úprava silničního zákona objíždět cyklisty ve vzdálenosti 1,5 metru s tím, že tahle blbost začne platit 1. ledna příštího roku. Ovšem, vyvstávají tu dva problémy. Jak to budou měřit, a jestli toho 1,5 metru platí, i když to kolo jede v pruhu, který mu na silnici kvůli tomu, aby ji zúžili, namalovali. A jak to budou měřit? No, nijak. Ale dopadne to nejspíš tak, že pumpičkáři s pomocí evropských dotací nafasují na přilby kamery a pak budou posílat jedno udání za druhým. Možná, že velice brzo bude přijata novela tohoto zákona a bude nařízeno, že každý řidič motorového vozidla bude muset mít spolujezdce s půl metru dlouhou tyčí, který mu bude hlásit vzdálenost od kolečkáře. Na úřadě zřídí nový útvar, který bude s pomocí počítačového programu, který dodají z firmy právě vládnoucí tlupy, z těch jejich záznamů provádět měření vzdáleností, a následné zasílání pokut. A senát byl k řidičům tak milostivý, že zařídil pro řidiče aut o něco menší pokuty, než bylo první zadání. Jen by mě zajímalo, jaká bude reciprocita ve vymáhání dodržování předpisů ze strany lištičů sedel. Ještě jsem neviděl, aby policie kontrolovala či dokonce sankcionovala ty, kteří suverénně jezdí po chodnících a ještě si dovolí na chodce zazvonit. Jezdí jednosměrkami v protisměru, v hloučku vedle sebe. Na křižovatkách, na přechodech pro chodce se z nich náhle stávají chodci, ovšem jedoucí, a za křižovatkou už se zase neohroženě motají mezi auty a svou bezohledností pramenící z pocitu nadřazenosti, která jim je podsouvána, vyvolávají kritické situace. Dokonce jsem byl nejednou svědkem toho, že tato nadřazená bytost, aby nemusela vyndavat nohu z při zastavení, když se promotala kolonou aut před křižovatkou, se suverénně opřela svou špinavou spocenou prackou o auta stojícího na červenou. Když na to řidič reagoval, cože si to dovoluje, tak byl poslán kam si s tím, aby se náhodou nepono, laskavě si to doplňte sami. Zopakuji, zatím jsem neviděl jakoukoliv reakci policie. Za to to, co jsem teď popsal, vidím dnes a denně. Ale teď si uvědomuji, vlastně jsem reakci viděl. Viděl jsem, jak se policajt při jednom z těch jmenovaných případů otočil zády, aby si náhodou při tom, kdyby chtěl plnit svou povinnost, nepřivodil nějaké nepříjemnosti. Teď už jen zbývá, aby nějaký osvícený poslanec na základě lobbyingu této komunity podal návrh, že se nesmí na cyklisty troubit, protože by se mohli leknout a cvenknout si do značkového dresu. A pokud nevíte, kdo s tímhle zhovadilým návrhem přišel, tak to byl odborník na parlamentní kosmonautiku a ostatně odborník na všechno, socanský dolínek, který sám k tomu přidal tři pozměňovací návrhy, stejně tak jako traktorista Jurečka. Ovšem, kdo jako obvykle nesklamal, byl, dá se říci, následník římského učence Lucia Cornelia Alexandra Polyhistora. Člověk s širokým množstvím znalostí či dovedností ve více oborech lidské činnosti, zejména pak v oboru znepříjemňovat lidem život. Ano, tušíte správně, je jim jistý starosta Prahy 7, lidovecký poslanec a šéf uskupení Praha sobě, které zdatně pomáhá pirátům likvidovat alespoň trochu příjemné žití v Praze. Jan Čižinský Jen nevím, zda tenhle vše uměl, píše také básně, ale malíř, malíř je to nepochybně zdatný, o čemž svědčí pomalované silnice v Praze 7 a nejen tam. A tenhle renesanční člověk k tomu půldruha metrovému zákonu podal 12 pozměňovacích návrhů z 29, což je úctyhodných 41 A jen tak na závěr. S politování musím konstatovat, že se dosud mezi sněmovními dokumenty neobjevilo usnesení číslo 1787 takže zatím nevím, kdo z poslanců proto zdvihl ruku. Ale i tak získal člověk, i když neúplné, přece jen informace, kterému říkají, kdo je v nastávajících volbách nevolitelný. A pokud chcete, klidně si mě kritizujte. Zase po nějakém čase mám před sebou článek Josefa Vohnouta, který sice je už tři dny starý, ale dáme si ho, ne? Proč vždy plody lidových vítězství chutnávají tak hořce? Tak, milí přátelé, zvítězili jsme na covidové frontě. Porazili jsme dezinformátory, zavírem udělali tečku a v nerozborném semknutí jsme zachránili mnohé životy. Jsem pišný občan této hrdé země, která opět sklízí sladké hrozny epochálního triumfu. Jen sem tam nějaký mráček kazí čirou oblohu třeba taková drobnůstka jako je inflace. Není tu nic ke znepokojení. Máme tu nějaké potíže růstu, neboť kapku poskočila inflace, ale to je jenom takový drobný problémek. Ale to není nic, s čím by si naše vláda obratně řešící vše neporadila. Je to pouhých 4,1%, což nic není, ne? Jsou to malá procentíčka, to si ani nevšimnete. Jen tak pro představu, z mediánu hrubé mzdy 32 870 Kč měsíčně, to dělá zhruba 1350 korun, které už teď nemáte. Ale to nevadí, nebudeme přece počítat grošíky. Okus dál je v tom, že deníku rozhovor, kde je vidět cifra, kterou uvádí šéf CSU 3,4 To už je vlastně prakticky nic. Šéf statistiků k tomu uvádí, že někdo utrácí za to, jiný za tohle, a tak se to hezky sprůměruje. Jako příklad uvádí elektroniku, auta a potraviny. Tak nevím, kam tihle lidi chodí nakupovat do svého spotřebního koše. Ale moje paměť a peněženka mi říká něco úplně jiného. Stavební materiál mnohdy přes 100%. Kdo staví, ví svoje. Možná to budou ty pověstné lokomotivy. Tuhle jsem šel kolem obchodu s lokomotivami a měli tam slevy. Už vám došel účet za elektrickou energii, zatím ne? Tak to se nechte překvapit, jak se to naskládá. To jsme ještě ani pořádně nerozjeli agendu zeleného údělu. Existuje mezi námi někdo, kdo neutrácí za potraviny? Zřejmě je mezi námi mnohem více haránů, než by jeden čekal. Jen na vysvětlenou. Brýdharianismus, nebo také inédia, z angličtiny brýd, dýchat, a latiny inédia, což je půst, je názorový směr, podle kterého není pro lidský život nutné jíst a v některých případech ani pít. Proto raději o tomhle neříkejte lidem z Evropské unie, nebo to dostaneme jako zelený cíl do roku 2030. Když do toho koše připočtete cenu tého notebooku z roku 2020, tak to jistě dolů šlo. Ale co podstatné, za co utrátí se nejvíce, to je potraviny, energie a bydlení, tak to sviští nahoru neskutečným tempem. Když zastavíte ekonomiku a léčíte to tiskem peněz, které jsou kryté jen cenou tiskařské barvy, to se určitě naprosto nic nestane, že? V situaci, kdy je více peněz a nedostatek kapacit, co pak asi udělá nabídka a poptávka? Ale zase na druhou stranu je to cena za návrat do normálu, který už jasně vidíme. Byli jste hodní a tak dostanete pamlsek. Protože jste ale jinak byli hodní, spořádaně se nechali šikanovat a nosili náhubky jako poslušné ovečky, tak vám Stejda Babys slíbil, že už nebude žádný plošný lockdown. Sice něco podobného říkal i minulý rok o obchodech nebo taky o plošných opatřeních, ale to je celkem v pohodě. Teďka to vyjde, protože je přece úplně jiná situace. Rozhodně nevěřte konspirátorům, co říkají, že čert je ukryt v detailu. Že rozhodující je právě to přídavné jméno. Jako třeba demokracie a lidová demokracie nebo liberální demokracie. Podstatné jméno stejné, ale význam naprosto odlišný. Jakékoliv opatření teď tento cituplný ochránce zakryje pod to, že se rozhodně nejedná o plošné opatření. Model už máme vyzkoušený z hejtmany, což byla taková typická ukázka toho, jak se lokálně vyhlásilo a bylo z toho v součtu plošné. Pak, aby v tom nebyl zmatek, že někde platí tohle a jinde tamto, tak to hezky sjednotíme. Škoda, že Babiš s Vojtěchem jsou důvěryhodní asi jako šlapka před penzí na přednášce o důležitosti pohlavní zdrženlivosti. Ale ne, to je z mé strany jen takové nezodpovědné strašení. Udělali jsme přece tečku a vše je v normálu, ne? Sice soudruh ministr blábolí něco o další vlně, ale to zvládneme. Bude to jen 14 dní. Mnozí z nás však dostali záchvat z úspěchu a myslí si, že dvě dávky očkování stačí. Kde pak? Aby se porazil virus, tak je nutné bojovat dál a víc. Když stajdu, babiše zvolíte, tak vám zařídí na státní útraty třetí a pak čtvrtou včeličku místo tečky budeme dělat dvojtečky. Nějaký šotek mi do té konspirační teorie zastíněné mysli našeptává, že je v podstatě jedno, zda tam bude sedět babiš nebo jiná loutka, že tahle komedie pojede dál. Ale to je samozřejmě dezinformace. Trochu mě zaskočilo, že soudruh Primula ideově zakolísal a stanul mezi dezinformátory, když do novin prohlásil, že očkování nás nebude chránit dlouhodobě. Když tohle psal svého času autor tohoto článku, byla to čisto čistá dezinformace, ale když to řekne vědicismus primula, tak je to čisto čistá vědecká pravda. A všimněte si varovného úvodu článku, kde se píše o tom, jak se odborníci shodují, že testovat by se měli i očkovaní. Zde můžete vidět přerod dezinformace v pravdu. Když něco začali tvrdit odborníci, za chvilku z toho byla vládní politika. Čas ukázat prstem na viníka. Protože i slepí začíná vidět, že propaganda dostává značné trhliny a fašidioti jsou nachytáváni při lžích znovu a znovu, tak je potřeba to na někoho hodit. V Orvelovi měli svého Goldsteina, Stalin Trockého, Gotval Slánského, tak my také musíme Davu ukázat, kdo je nepřítel. Máme tu nějaký nárůst cen, inflacičku, toho si běžní svědci už začínají všímat. Sice propaganda jde na plné obrátky, že přece rádi zachraňujeme životy, což je takový náš koníček. Zatím to ale vypadá, že v očkovacích centech začnou brzy rozdávat plastikové kartičky na sběr bodíků a při osmé dávce dostanete místo v čele fronty. Uznejte, to už je i řadovému vohnoutovi divné, že tečka pořád nic. Takže nepřítele pojmenujeme jasně. Je to neočkovaný hlupák, sobecký zneužívač a odpírač. Tihle lidé mohou za to, že jsou opatření dražší rohlíky a slunce nesvítí dost jasně. Velký bratr za oceánem udává tón. Stádečko se hezky rozdělí na ty hodné, co každý půl rok poběží poslušně na včeličku a ty zbylé, které musíme v zájmu všech dobrých lidí omezit. Jak se nechal slyšet prezident největší demokracie světa, o jehož legitimitě volby a naprosto férovém volebním procesu nepanuje ani nejmenší pochybnost, tak na neočkované doplácíme všichni. Děkuji soudruhu Bajdne. Doteď jsem si myslel, že všichni tak nějak doplácíme na covid panikáře a to nemálo. Jen ta očkovací sranda stála kolik? Kolik dělají vynucené nákupy pomůcek? Kolik dělá účet za testování? Kolik dělají vedlejší náklady ze zastavené ekonomiky? Docela by mě i zajímalo, co vlastně získáme tím, že se naočkujeme. Imunitu? Ne. Neumřu na covid? Ne. Lehčí průběh? Ne. Nebudu se muset testovat? Ne. svýše doporučení odborníků? Nebudu infekční? Ne. Neznámé vedlejší účinky? Ano. To nám soudruzi vysvětlili, že to je velice únosné riziko. Takže na vedlejší úvazek budu dělat pokusného králíka farmafirmám a proč vlastně? Co tedy dostanu? Proč se tedy musím očkovat? Radost z toho, že můžu valit na další včeličku? Čím vlastně očkovaní doplácí na neočkované? Nějak jsem si nevšiml, že by nastávala ta pověstná tečka. Dokonce se mu Joe rozohnil a plácnul, že to sabotují volení úředníci. Jak si jenom mohou dovolit prosazovat, co jejich voliči chtějí, že? To je pro jejich chápání demokracie dost nepochopitelná věc. Když jsme moudře rozhodli, že je třeba se očkovat, tak se očkujte. Navíc vtipně nabádá k nošení roušek, přičemž sám ji nemá. Asi se poradil s Flégerem a máme tu nový hit mobilní márnice na umírající. To bude asi propagační trhák letošního podzimu a zimy. Prima, moc se těším na záběry a srdcerivné lidské příběhy. Od posledních nášků o přeplněných nemocnicích jsem už trochu otrlý. Sice se zase izraelský premiér nechal slyšet, že naopak nejvíce rizikový. Jsou ti pouze se dvěma dávkami. Sjednocení ideové fronty dáme jaký práce, ale novináři tu nejsou první den. Abychom to celé tak nějak zkrátili, rizikový je život, protože se na něj umírá. Ty lži už začínají být tak průhledné a trapné, že i diskuze pod články v ústředním tiskovém orgánu strany jsou jaksi ideově ne rizí. Hubu držet, a nástup na třetí včeličku. Stejně by mě zajímalo, co je zatím doopravdy. Proč mocným tak záleží, abychom byli očkovaní? Takhle hysteričtí nebyli ani komančové, když naháněli do prvomájových průvodů. Dokonce se začínají zatím opatrně ozývat hlasy chrabrých bojovníků s virem, že ty hnusy neočkované necháme umírat ve stanu před nemocnicí. Navzdory tomu, že platí pojištění, tak vyhrožují, že lékařská péče nebude. Takto vůči nám projevují své city ti lepší a starostliví lidé, kteří se rozhodli nás zachraňovat. Něco mi to připomíná, že to asi ti nejlepší z nás nebudou. Ale zase se těším na časy, kdy budu nosit nějakou pěkně viditelnou značku na oděvu s nápisem neočkovaný. Děti budou v panice prchat, ve slušnějším obchodě mi nic neprodají. Že fantazíruju, blábolím. Tak si jako inspiraci o demokratickém smýšlení našich elit přečtěte výtah z rozhovoru se soudurem Stropnickým starším. Soudruh Stropnický starší dostal záchvat z odpovědného chránění, neboť jeho srdce se kormoutilo nad neočkovanými lidmi. Pln soucitu s těmito nebožáky si uvědomil, že demokracie příliš a diskuze o správnosti očkování prostě škodí. Tento skandální článek je plný obdivu k činu a naprostému despektu k názorům oponentů. Doslova slintá nad situací, kdy stát rozhoduje o veškerých aspektech našeho života. Naposledy takovou odvážnou konstrukci nazývali otrokářský řád. Redaktor spovídající lásky plného soudu Stropnického mu položil otázku, jak je možné, že u nás na to pečeme a v Izraeli bojují a přesto mají nejvyšší čísla nakažených. Soudruh pozvedl obočí a objasnil, že je to naprostá banalita, protože epidemie se už netýká starší generace. Takže je vlastně všechno v nejlepším pořádku. V závěru článku zdůrazňuje, že izraelští odpůrci očkování nejsou tak militantní jako naši. Prostě drží klapačky a modlí se, aby je to minulo. To je přesně to, co od nás čeličkáři očekávají. Budou nás šikanovat, týrat nesmysly a pak se divit, proč jsme tak militantní. Osobně si myslím, že jsme militantní velice málo a že je čas na takovou pěknou českou tradici. Pokud militantní nebudeme, a budeme poslušné ovečky, které věří, že to samo přejde, tak dopadneme jako v Austrálii. Tam zavřeli do vězení celá města, vláda vyhlásila horší opatření než za válečného stavu. Situace v Austrálii popisovaná na dezinformačním webu jasně ukazuje, že vzpoura vyděšených otroků nemá moc šancí. Jakmile přijmete jejich retoriku, že jde o zdravotní problém, pak už nemáte šanci se vzepřít. Nejdřív je to jenom rouška, pak jen na 14 dní a pak jen tamto. Dokud budete ustupovat, nikdy se to nezastaví. Monitor je kousek od svého dnešního cíle a já musím říct ještě něco. V podstatě mě k tomu navedl předchozí příspěvek a nejen on. V sobotu 11. parlamentní listy otiskly článek Temná slova. Přes půl milionu důchodců se odmítá očkovat. A během několika měsíců jich tisíce zemřou na covid. Parlamentní listy jej vytvořily na základě toho, co poslal do světa Petr Hampl prostřednictvím sociálních sítí. Sonja Zikmundová o tom mluvila už v úterý. Říkal jsem si, že to opakovat nebudu, ale to prostě nejde. Nejde k tomu mlčet. Petr Hampl se na svém webu vyjádřil a parlamentky to otiskly takto. Přes půl milionu důchodců se odmítá očkovat. Několik tisíc z nich zemře během následujících měsíců na covid. Úplně zbytečně mohli být před nimi ještě roky spokojeného života. Obzvláště smutné je, že jsme jako daňoví poplatníci vynaložili stovky miliard na podporu vědy, proti nové nemoci existuje obrana, ale někteří lidé tu obranu odmítají použít a raději zemřou, naprosto hloupě a iracionálně. A pro pochopení jeho myšlenkových proudů je potřeba tu jeho řeč dokončit, takže dále říká. Teď se ještě mohou ujišťovat, že tím poškodí globální korporátní elity, ale obávám se, že těm elitám je to naprosto ukradené. Mohl bych napsat, že mi těch idiotů není líto, ale ve skutečnosti mi jich líto je. Spousta z nich jsou skvělí lidé, jenom se nechali napálit čmejdy, co říří lži a straší lidi a tahají z nich peníze. Jsem rozhořčený. Když se takový šmejdi prohlašují za vlastence a když dokonce používají národní symboly, ale co nadělám? Jsem pro svobodu projevu, ale je dobré si uvědomovat, že cena, kterou za ní platíme, je někdy dost vysoká. Takže, milý Petře Hample, tímto jste popřel to, co jste kdy řekl a napsal o svobodě. Mohu s klidným svědomím říci, že ten váš výplot lze považovat za myšlenkový průjem. A mohu si dovolit i velice ostrá slova, to proto, že na hrubý pitel hrubá záplata. Kde berete tu odvahu mluvit o lidech, kteří si dovolí používat mozek a tím pádem chtějí nějaké blížší informace o látkách, které jsou lidem vnucovány, co by jejich záchrana, ačkoliv to není ani v nejmenším prokázáno? Ne informace jsou veškeré žádné. I to, co jste vyplodil, je jen obyčejný, ubohý útok pracující s emocemi. Nevím, jak si můžete vůbec dovolit mluvit o lidech, kteří se ptají, jako o strašících šmejdech. To považuji za do nebe volající nehoráznost. A mimochodem, argument, že z půl milionu důchodců jich několik tisíc zemře. Byla řečena v duchu té nejodpornější manipulace, nebo jí lze zařadit mezi výroky člověka hodného uzavřeného oddělení psychiatrické léčebny? Nep je obecně známo, pokud jste si to ještě nevšiml, že lidský život začíná a také končí. Obvykle v onom seniorském, chcete-li, důchodcovském věku. A v něm, jak je také obecně známo, se zvyšuje počet nemocí souvisejících s věkem bez ohledu na strašáka jménem COVID. A váš další výrok stáhnu čistě na sebe. Nazval jste mě idiotem, neb také patřím k lidem, kteří, než něco do sebe nechají vpravit, tak se ptají. A vzhledem k tomu, že odpověď nedostávám jen jakési emocionální hlášky, které mají naprosto mizivou argumentační hodnotu, tak si ty genetické či jiné koktejly nehodlám nechat vpravit do těla. Proto jsem idiot. Jak mám nazvat vás, který si dovolíte takto někoho označit? Nesnížím se na tuto vaší ubohou rovinu, jen budu konstatovat něco, o čem jsem přesvědčen, že se vás přímo týká. Vždy a všude, při jakýchkoliv činech a pochybnostech o nich, je třeba sledovat cesty peněz. A dále. Není v pozadí střed zájmů. A co takhle brát zřetel na to, že když nějak nejsou argumenty, tak nastoupí urážky? Jaký asi má charakter takto se chovající člověk? Nebudu se v tom dále rejpat, nebudu to dále pitvat, takže dodám. Evokuje to ve mně dávnou vzpomínku, na jeden zdařilý francouzský detektivní seriál. Kdysi, tuším, že na přelomu let 1967 68 běžel v československé televizi. Abonent na lince U, i když to píšou U, takže český abonent na lince U. V něm policie pátrá po jakémsi maniakovi, který si své oběti vybírá mezi pasažéry autobusů linky U. No a tam zazněla hláška, kterou si dodnes pamatuji a na kterou jsem si v souvislosti s váma vzpomněl. O, milý drahý pane Verdone, co to s váma udělali? Asi tušíte, že o ním psychopatem byl onen Verdon. Ve světle toho se ptám. O, milý drahý pane Hample, co to s váma udělali? Abych to tedy schrnul. Tím, co jste nyní ve veřejném prostoru prezentoval, jste popřel naprosto vše, co jste kdy řekl a napsal o svobodě. Za jedno vám ale děkuji. Nyní mohu s klidným svědomím říci, že každou knihu, kterou jste kdy napsal a po případě ještě napíšete, považuji za faleš, klam a pokrytectví, zkrátka za přetvářku. Čímž to pádem za bezcenou, a proto i každou vaší další přednášku budu brát jako ubohou a směšnou komedii. A buďte tak laskav, přestaňte mluvit o vlastencích. Inu, jak už jsem řekl, sleduj tok peněz. Nebo i něco jiného. Tímhle závěrečným a nikoliv nekorektním fétonem končí dnešní monitor. Ostatně je to logické, hodina je pryč. A opět, jako v předešlých monitorech na konci, něco upozornění. Chtěl bych uvést na pravou míru následně připravovanou četbu studia Kalich, ve které byl v posledním pořadu s Martinem Kolerem poněkud chaos. Po ukončení četby z knihy Nikolaje Viktoroviče Starikova Kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina – bude následovat kniha Mary Louis Robertsové Válka a chtíč s podtitulem Sex a američtí vojáci za druhé světové války ve Francii. To jen pro upřesnění. Po sedmnácté části čtení z knihy Nikolé Viktoroviče Starikova Kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina, kterou budete moci slyšet i hned po ukončení následného pořadu studia Beta si Řím Kobzou, budou následovat ještě díly dva. Devatenáctou částí tedy skončí současné čtení. Po něm bude následovat avizovaná kniha Válka a chtíč Mary Louis Robertsové. Pokud se nepletu, bude to v předvečer voleb, tedy 7. října. A ještě bych vás chtěl pozvat ke třetí části z knihy Tomáše Kašpara Očkování, hrozba nebo záchrana. Kterou má pro vás připraveno studio Kalich na pondělí po 9 hodině. Samozřejmě večerní. No, a to je už opravdu vše. Zbývá už jen písnička na konec. Je věčná škoda, že letos s pravděpodobností hraničící s jistotou neuslyšíme hit top 09 z minulých voleb. Ta nádhera, ta krása, ta dokonalá melodie, rytmus a text. A navíc prezentovaná její hvězdou nejzářivější, nebes se dotýkající Dominikem Ferim. Hvězdou, která tak neočekávaně, tragicky a neuvěřitelně smutně pohasla hvězdou, která svým odchodem všechny zranila a přivedla do zoufalství hvězdou, která, jak se lze právem domnívat, způsobila bezesné noci a proplakané kapesníky, markétky, pekarů která se zahalila do závoje smutku a cudného mlčení. Ten hit, který tak úspěšně vystřelil na samý vrchol naší hudební scény, se jmenuje docela symptomaticky pro topáckého protagonistu, který za sebou v naší zemi odcházeje, zavřel dveře a zhasl. Volby nejsou sexy. Tak si to připomeňme, ať víme, komu se také ve volbách vyhnout. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia až do pondělí loučí Ivan Votava. Naschledanou.